Vyrádit hadavou svou nohou, jo? Protože... Ukažte. Pánové! Rozčili si. Tady musím měl stát. Ve dvou. Vyjeděte, Bratislavě. Tu! Ale jako mají tam i větší, jako je tam náklad, ale ten je teď furt někdo jakoby nikde v terénu. Já to ještě až jsem si ho ještě vidět, co řekl. Dobrý. Tady je obrovní stěžina má. Tak my v tuto chvíli odvážíme první část sbírky do centrálního skladu, z kterého by potom věci měly putovat přímo na Ukrajinu. Já chci moc poděkovat všem slaňákům, kteří se od soboty velmi rychle zapojili a ve velkém množství přinesli spoustu věcí, které budou využitelné jak na Ukrajině, tak částečně také u nás ve Slaném, protože část občanů Ukrajiny už přijela a další část se sem chystá. A chci také moc poděkovat studentům gymnázia, kteří nám pomáhají v tuto chvíli nakládat. Tam dochází místo. Ještě musím nějak...